Mohamed Hosejny, lovec draků. Když čteme v knihách o hrůzách první světové války či zvěrstvech páchaných na lidech v té druhé, odkládáme knihu s oddychnutím. To už bylo hodně dávno, to se mé generace netýká, to už ani není pravda. O to těžší je pak číst o osudech odehrávajících se ve druhé polovině minulého století. V letech, kdy jste byli na světě, žili svůj klidný, bezpečný středoevropský život. Stal jsem se, čím jsem dnes, ve 12 letech, jednoho studeného a zamračeného zimního dne roku 1975. Stalo se to už dávno, ale není pravda, co se říká o minulosti, totiž, že se dá pohřbít, protože minulost se vydere ven. Tak začíná příběh dvou afgánských chlapců, příběh krutý o to víc, že můžete srovnávat s tím, co jste v tom, kterém roce jako děti vyváděli vy. Není to příběh o týrání Afgánců, Rusy či Talibany, ale o naprostém selhání, vině, obviňování se, touze po odpuštění nejen od jiných, ale především od sebe sama.